Takže ahoj, já jsem Eduard Birke a vítám vás u dalšího temného edukativního videa na tomhle kanále. Dneska se společně podíváme na jeden záhadný, dosud nevyřešený případ. V létě roku 1960 se čtveřice kamarádů vydala stanovat k finskému jezeru Bodom. Následujícího rána byly ale tři z nich zavražděni a jeden z nich ve vážném stavu. Ani po 60 letech nikdo přesně neví, co se vlastně tu noc odehrálo. My se ale dneska tomuhle případu podíváme na kloub. Čtvrtého června 1960 se čtveřice kamarádů vydala na výlet s cílem tábořit u finského jezera Bodom. To se nachází v severozápadní části města Espoo, které je nedaleko Helsinek. Ve skupině byly dvě 15-leté slečny, Majla Björklundová a Anja Mekijová. Slečny na výletě doprovázeli jejich partneři, 18-letý Seppo Boisman a stejně starý Nils Gustafsson. Když přišli na místo táboření, tak vše údajně probíhalo dobře, ale jak říkám, ten průběh večera dodnes není znám. Skupinka si postavila stan na pěkném místě a pak vše probíhalo tak, jak byste čekali, že bude probíhat u takového toho klasického teenagerského stanování. Poslouchali rádio, otevřeli si pár lahví a zkrátka se dobře bavili. Během večera pak postupně všichni odešli do stanu. A někdy mezi 4. a 6. hodinou ráno se stalo něco, co by mohlo připomínat příběh o Dyatlovově výpravě. Někdo na skupinu táborníků zaútočil. Obě slečny a jednoho z chlapců, Seppa Boismana, někdo ubodal. S otřesem mozku, zlomenou čelistí a celkově se zmrzačeným obličejem přežil pouze jediný ze skupiny, a to Nils Wilhelm Gustafsson. Hrozivé místo činu poprvé spatřila skupinka chlapců, kteří vše ráno šli pozorovat ptáky. Na břehu jezera si všimli zbořeného stanu. Nicméně, chlapci si toho nějak extra nevšímali, protože si původně mysleli, že se teenageři jen opili a vytuhli. Později, když chlapci vypovídali, tak nahlásili, že viděli z místa činu odcházet nějakého blondětého muže. Přítomnost blondětého muže následně potvrdil i rybář, který na druhém břehu chytal ryby. Až v 11 hodin dopoledne si místo činu pořádně prohlédl místní tesař, který se jmenoval Risto Siren, který si šel k jezeru zaběhat. Ten pak okamžitě upozornil policii, která na místo dorazila okolo poledne. Při bližším ohledání pak policie zjistila, že tam těla leží déle než 6 hodin. Uvnitř stanu ležela těla Anny Mekijové a Seppo Boismana. Majla Björklundová byla pak položená na zbořeném stanu. Ze tří zesnulých byla v nejhorším stavu. Očividně se na ní útočník vyřádil ještě poté, co už dávno nežila. A co je zvláštní je to, že ji policie našla nahou od pasu dolů. Fotografie nám ukazují, že útok začal zvenčí. Útočník proděravil nožem plátno stanu, aby se dostal dovnitř, a pak stejným nožem zaútočil na tábořící teenagery a následně na ně zaútočil ještě nějakým tupým předmětem. Zajímavostí je, že na místě činu chyběly i některé věci. Samozřejmě chyběly tam věci jako cennosti a peněženky, ale dále chyběly třeba některému z nich boty, anebo klíče od motocyklů, kterými přijeli. No, jenže ty motocykly tam zůstaly, ty nikdo nevzal. Následně pak policie našla Gustafssonovy boty od krve v nedalekém křoví. Problémem je, že si policie nevedla žádné důkladnější záznamy o věcech obětí, tudíž v tom neměla žádný přehled, a další problém byl ten, že krátce po události tu oblast znovu rychle otevřela, tudíž se tam nahrnula širší veřejnost, aby se podívala, co se stalo, a nějakým neopatrným chováním nebo zkrátka nějakým nedopatřením se spousta věcí ztratila nebo zničila. Když teda nemáme z místa činu žádné hmotné důkazy, tak jediný, kdo nám může pomoct vyřešit případ, jsou svědci. A jediný, kdo viděl událost v přímém přenosu, byl ten, kdo přežil. 18-letý Nils Wilhelm Gustafsson. Poté, co se zotavil a byl v takovém stavu, kdy mohl vypovídat, se za ním zastavila policie. Bohužel to jediné, co jí byl schopen říct, bylo to, že toho večera za nima přišla postava,
která byla oblečená celá v černém a že jí rudě svítily oči. Uběhly dny, týdny, měsíce a následně i roky. Policie ale i tak byla bezradná. Neměla žádné pořádné důkazy a jejich jediný hlavní svědek nebyl schopný vypovídat. Případ se tak stal velkým terčem médií. Případ se stal tak známý, že téměř každý místní věděl, co se na tom místě stalo. Co bylo ale důležité je to, že každý místní věděl o tom, jak je policie bezradná, a to, že pachatel může číhat prakticky kdekoliv. Samozřejmě jako v každém případu i tady bylo několik podezřelých. Prvním z nich je Valdemar Gilström. Všichni ho znali pod přezdívkou kioskář, protože nedaleko místa činu provozoval kiosek. Gilström byl dle známých velmi hrubý a nepříjemný. Nesnášel děti a nesnášel táborníky. Jeho nenávist zašla dokonce až tak daleko, že na některé děti, které procházely okolo jeho obchůdku, házel kameny. Jednou se svým sousedem opili a šli do sauny. Během rozhovoru se Valdemar přiznal, že to u Bodomského jezera spáchal on. Policie v Gilströmově vyšetřování přestala krátce poté, co vyslechla jeho manželku. Ta mu totiž poskytla dobré alibi. Řekla, že v době události totiž spal ve své posteli. Pár dnů poté Valdemara viděli lidé ze sousedství, jak vykopává studnu. Do téhle studny pak měl údajně hodit ty věci, které chyběly z místa činu. Tahle hypotéza ale má určité nedostatky, protože když policie prohledávala celý pozemek, tak nic nenašla. Celkově ten příběh Valdemara Gilströma je zahalen jakýmsi tajemstvím. Ani po 60 letech nemůžeme s jistotou tvrdit, jestli to udělal nebo neudělal. V roce 1969 totiž jeho manželka, která v tu chvíli ležela na smrtelné posteli, svou výpověď odvolala a s ní i alibi, které poskytla svému manželovi. Policie se přiznala, že se manžela bála, že jí vyhrožoval, že jí něco udělá, a proto vypovídala, že tu noc ležel ve své posteli. Jenže on ve skutečnosti vůbec doma nebyl. Krátce poté, co manželka předala policii nové informace, se šel Valdemar utopit. Do jezera Bodom. Dalším podezřelým v případu je Hans Assmann. On má poněkud nešťastné jméno, protože reálně do češtiny to můžete přeložit jako Jan Prdelmuš. Hans Assmann byl údajným špionem KGB a taktéž i bývalým německým vojákem. Některé zdroje dokonce uvádí, že byl jako dozorce v Osvětimi. Podezřelým se stal hlavně kvůli tomu, že den po události vletěl na chirurgické oddělení nemocnice v Helsinkách a měl na sobě zakrvácenou košili a ruce od hlíny. Celkově se choval k personálu nemocnice velmi agresivně a vykazoval i známky nepříčetnosti. Podle některých svědků i předstíral bezvědomí. Policie nakonec Assmanna zadržela, předvolala ho k výslechu, nicméně ho zase rychle pustila, protože měl velmi slušné alibi. A z toho důvodu ani nezkoumali jeho červené skvrny na oblečení. Lékaři z nemocnice ale přísahali, že to byla krev. Když pak Assmann viděl ve zprávách muže, kterého policie hledá, tedy muže, který odcházel z místa činu, ostříhal si své blonďaté vlasy. Když se na to podíváte, tak Assmann a popis toho muže vypadají hodně podobně. Co je ale zajímavé je to, že Hans Assmann je podezřelý ještě z dvou finských vražd, které se také nikdy nevyřešily. Ten první je případ dívky, která si vyjela na kole a už se ale domů nikdy nevrátila. A ten druhý je hodně podobný a ten se týká dívek, které šly kempovat a někdo na ně zaútočil. Nicméně neexistuje žádný jasný důkaz nebo motiv, který by ho usvědčoval z těhle činů. Dalším podezřelým je Pentti Soininen. Ten byl koncem 60. let usvědčen z podobných činů a nakonec se sám přiznal k těmhletěm vraždám, když byl ve vězení. Tvrdil, že v té době mu bylo 15 a že žil v okolí místa činu. Policie ho pak na základě přiznání vyslýchala, nicméně jeho výpovědi nebrala vážně, protože byl psychicky nemocný.
Penttisoininen se pak v roce 1969 oběsil, a to v den výročí události, která se stala u Bodomského jezera. Nyní se ale společně podíváme na toho nejnovějšího podezřelého. Tím není nikdo jiný než náš přeživší Nils Gustafsson. Vyšetřovatelé v době vražd Gustafssona z ničeho nepodezřívali. Když přijeli na místo činu, tak byl ve velmi špatném stavu. Měl zlomenou čelist, modřiny, otřes mozku a byl velmi zmrzačený. Navíc si nedokázal vzpomenout na nic jiného, než na popis nějaké nadpřirozené postavy, které červeně svítily oči. V tu dobu všichni věřili, že stresová situace a šok ovlivnili Gustafssonovo vnímání. V tu chvíli pak bylo pochopitelné, že mohl útočníka vidět jako nějakou nadpřirozenou postavu, které červeně svítily oči, nebo že byl zahalený v mlze. Po celá desetiletí tak nebylo známo, co se vlastně u Bodomského jezera událo. Navíc v 60. letech nebyla forenzní věda na té úrovni, že by nějak detailněji mohla zkoumat vzorky DNA. To bylo možné až v 80. letech. Problémem je, že v tu dobu ale Finsko mělo pouze jednu forenzní laboratoř. To znamená, že ale neměli žádnou kapacitu k tomu zkoumat nějaké staré případy. Až v roce 2004 policie případ znova otevřela a zaměřila se na jeden předmět. Na Gustafssonovy boty. Forenzní vědci na nich našli krev obětí. To by samozřejmě nebylo nic zvláštního. Ta zvláštní věc je ta, že na botách sice byla krev obětí, ale už ne krev samotného Gustafssona. Jak teda mohl být napaden společně s ostatními? Policie to interpretuje tak, že nejprve zaútočil na ostatní, pak se zbavil možných důkazů, takže zlikvidoval i boty, no a pak se zmrzačil, aby to vypadalo, že u události byl ještě někdo další. Vyšetřovatelé se domnívají, že se to celé stalo kvůli žárlivosti. Pár svědků z nedalekého kempu prý totiž vidělo Boysmana, jak se s Gustafssonem o něčem hádá. Gustafsson byl prý u toho silně opilý. Existuje tak teorie, že Boysman měl poměr s Gustafssonovou přítelkyní Majlou Björklundovou. Je dokonce možné, že je spolu přistihl. Tahle teorie by pak dokazovala to, proč byla Björklundová nejvíce zmrzačená. Protože se chtěl pomstít. Policie pak vznesla hypotézu, že se chlapci porvali, Boysman zlomil Gustafssonovi čelist, ten se naštval, odešel a vrátil se ke stanu s nožem. Okresní prokurátor města Espoo tomuhle příběhu věřil a následně vznesl proti Nilsi Gustafssonovi obvinění. V roce 2005 tak vzniká úplně nový soudní proces. Nicméně během soudního procesu se našlo několik důkazů, které hovoří o Gustafssonově nevině. Jeden z důkazů nám povídá přímo o tom, že nejvíce Gustafssonovy krve se nacházelo ve stanu. To by nasvědčovalo tomu, že během útoku tam musel v tom stanu být. Druhý důkaz nám zase říká, že pokud by se oba chlapci porvali a Gustafsson by dostal takové pěstí, že by měl zlomenou čelist, tak by to muselo poznamovat i Boysmanovu ruku. Jenže ta byla naprosto v pořádku. A poslední námitka se týká svědectví lidí, kteří tenkrát viděli chlapce se hádat. Bylo totiž zvláštní, že ti svědci z toho nedalekého kempu tuhle informaci policii sdělili až po 45 letech a navíc si nemohli vzpomenout na žádné bližší detaily. Když je policie vyslýchala už v 60. letech, tak nic o tom, že by se chlapci hádali, nikdo neřekl. A navíc samotný Nils Gustafsson si na žádnou hádku nespomíná a nespomněl si ani v tu chvíli, kdy byl podroben hypnóze. Následně obhajoba probíhala tak, že se usoudilo, že vražda byla dílem jedné či více osob a že tím, že byl Gustafsson zraněný, tak nebyl schopný takhle ublížit třem dalším lidem. V roce 2005 byl pak Nils Gustafsson osvobozen. A poněvadž byl shledán nevinným, tak mu Finská republika vyplatila téměř 45 tisíc euro jako odškodné za psychickou újmu, kterou utrpěl následkem uvěznění. No, a co si myslíte vy? Kdo z podezřelých to podle vás udělal? Já budu rád, když mi to napíšete dolů do komentářů, kde se o tom můžeme více pobavit. A teď tady mám pro vás pár zajímavostí. Na motivy událostí vznikl v roce 2016 finský horor Bodom. Je o skupině přátel, kteří se vydávají na místo činu, aby ho prozkoumali,
a udělali rekonstrukci událostí z roku 1960. Něco se jim ale vymkne z rukou. Další zajímavostí je to, že ve Finsku, ve městě Espoo, kde se to celé vlastně odehrálo, vznikla v roce 1993 melodic metalová skupina, která se jmenuje Children of Bodom. Nicméně v roce 2019 se skupina rozdělila a někteří členové založili novou kapelu, která se jmenuje Bodom After Midnight. Tak co, mám tady nějaké fanoušky metalu? Jak jsem již zmiňoval, tak mi ten příběh připomíná to, co se stalo Dyatlovově výpravě. Cílem výpravy bylo vyšplhat na vrchol hory Otorten, která se nachází v pohoří jménem Ural. Nicméně skupina 10 lidí, jejíž vůdcem byl právě Igor Dyatlov, do svého cíle nikdy nedošla. A to i přesto, že všichni byli velmi zkušení horalové. Výpravu měla odradit už spousta věcí. Jednou z těch věcí byla například jména těch míst, které tak pojmenoval místní kmen Manzi. Například vrchol té hory, Otorten, by se v jazyce domorodců dal přeložit jako místo, kam bys neměl chodit. No a cestou na vrchol měla expedice zdolat ještě jednu horu, které domorodci říkají Cholatzjachl. To by se dalo přeložit jako hora již nežijících. No a právě na tomhle místě se stal sled událostí, který není dodneška objasněn. Jak nejprve psali členové výpravy ve svém deníku, všechno se nejdřív zdálo OK. Jenže pak se věci začaly komplikovat. První komplikace nastaly 28. ledna. Ten den onemocnil jeden z členů výpravy, který se pak vrátil domů. A stal se tak jediným přeživším. Pak jde zase vše podle plánu, až do osudného 2. února. Ten den si výprava staví svůj poslední tábor. Pod horou již nežijících. Unaveni, vyčerpáni jsme začali připravovat základnu pro stan. Není dost dřeva. Nevykopali jsme díru na oheň, byli jsme příliš utahaní. Večeřili jsme přímo ve stanu. Je těžké si představit takový komfort, kde si na hřebenu stovky kilometrů od lidského obydlí. Asi v 7 se dovečeřelo a po 9 už všichni byli uloženi ke spánku. Tohle byl poslední zápis z deníku, který po výpravě zůstal. To, co se přesně stalo poté, dodnes s jistotou nevíme. Jsou pouze teorie a spekulace a ty jsou založeny pouze na věcech, které se našly na místě činu. Členové výpravy se začali chovat poněkud zmateně. Rozřízli stan zevnitř a začali utíkat. Někteří z nich byli pouze ve spodním prádle. Někteří byli úplně bosy a jiní zase měli třeba jenom jednu botu. To bylo na místě, kde teplota byla až minus 18 stupňů Celsia. Následně se dva členové výpravy pokouší z nějakého důvodu vyšplhat na strom. No a pak, díky podchlazení, všichni postupně usínají. Zvláštní je, že velká část výpravy byla nalezena ve zvlášť děsivém stavu. Některým chyběl jazyk, svaly v dutině ústní, oči, tváře, někteří měli zlomené kosti, žebra a u většiny z nich se pak našla četná vnitřní zranění. Lékař, který pak tuhle událost zkoumal, uvedl, že takovou sílu, která byla schopná udělat takováhle vnitřní zranění, by člověk nedokázal vyvinout. Přirovnal to k nárazu auta. A navíc oblečení několika z obětí mělo na sobě stopy radiace. A celá nejzvláštnější věc je ta, že na místě byly nalezeny pouze stopy členů výpravy. Tudíž nikdo jiný tam nebyl a ani žádné zvíře, před kterým by utíkali. Samozřejmě o téhle události vzniklo spoustu hypotéz, jako že to udělali mimozemšťané, popřípadě, že to byl nějaký armádní experiment. A takových teorií je spousta. Na motivy událostí pak v roce 2013 vznikl film a dokonce i jedna počítačová hra. Nicméně to, co jsem vám teďka řekl, je pouze stručné vyprávění. Pokud se o téhle události chcete dozvědět mnohem víc dopodrobna, tak se podívejte na kanál mojí kolegyně, jmenuje se Nikol Kaštylová. Tady máte někde odkaz přímo na její video o téhle události. Budu rád, když se na její video podíváte, protože ona si s ním dala opravdu velkou práci. A upřímně si myslím, že je fajn dát trošku lásky i kolegům, kteří točí podobná videa jako já. Tak jo, a to je pro dnešek všechno.
Pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když zanecháte like a odběr. A pokud byste chtěli, aby podobná videa vycházela častěji a pravidelněji, tak budu rád, když mě podpoříte kávou na webu Buy Me a Coffee. Tak jo, za mě je to vše, uvidíme se u dalšího videa a zatím se mějte, ahoj.